dával takhle trochu. Abych tě to... agresivnější, ale pozor. Ale bylo si prdeli dvakrát dost. Bylo tam jedno, jak to, ta snaha zase, no to je na těch motokárách, no. No to máš stejný. Jestli měl větší snahu, asi jo, ale dvakrát tam proklous, jako víš, jako jo, zase smyk, no. Prostě tady, já teda teď vůbec tomu nerozumím, jo. Ale pozor, alfa omega prostě je, ty zatáčky, to je jasný, jo, tak to je jako, no. A korty takovýmhle, jo. Já totiž to nemůžu přidat zátačka, víš? Mě to zátačka nejde. Jo. Já musím
počkat, než ta zátačka projde a teprve pak... A nemůže přidat v polovině, protože... Nejde. To je ten diferenciál. To je No diferenciál. prostě a děláš, co děláš, tak nic. No, tak to musí být ono. Jo. Ty počkáš a ty tož ji vyjedeš, No. ještě nedej bože, právě do ní vyjedeš, rychle brzdíš, tak ten smyk. Je to, jak ty si mě vždycky o 2 kola předjížděl na motokárách. Hele, sice blbě i v rovinách, ale hlavně jsem blbě vytáčel zatáčky. A ty se dělá úplně jinak, bubě se mi dokrát. To o tom to je. Ale na té motokáry No. to jdeš naplno, že jo? No, no. Ale tady prostě ať mačkáš, co mačkáš, tak to nejde. Protože Ale ten to je- diferenciál ti no, rozdělí no. ty síly. Jasně, ty A tam... když ti protáčí jedno kolo, tak druhé ti A odstaví. teď se dost rychle, najel si to, ještě ti to tam jako, jo, teďkon dvakrát si jako víc ti to jako stočil zadek, To no. jsem se schválně tak. No, jako jo, no, Jsem ale se tak to- naučil, že tě to natočí. ale tak jo, no, tak je to hezký zase, jo, tak buď si chceš nějaký kolo vychutnat, tak to budeš A natáčet uvidíme a, podle času, no.